Takže jo, kluci, co dáme za poslední písničku, protože za chvíli je půl druhý, takže se zavírá leskoška a vy budete muset všichni jít úplně bochlastaní domů. Fuj, to bylo nechutný. Ty vole, to budu muset zase utírat, chceš fakt... Ježíš, tak promiň, no. Mě... Tak jo, takže můžeme začít. Jo. Božínku, to je strašný. Rozjedem to ve velkým, baby. Jo, to se mi pořádně líbí, ale počkat. Hej, kluci, už je 29, tak už můžete jít pryč. Kluci. Pojďte, jdeme pryč, já už taky jdu pryč, já už se jdu vyspat pořádně. Dobrý, jděte. Já tady zamknu jenom, aby nám tady nikdo nepřepadl náš bar. Naschledanou, kluci! Pane bože, co je, jsem tu poblil. No, alespoň je mi trošku líp. Jdu se podívat, jestli tu není někdy nějaký alkohol. Nebo něco. Ale když už jsem tu, tak si rozsvítím. Ježíš, to je strašně odvazitý. Tak. To je lepší. Ale kde jsou všichni? Asi radši půjdu domů. A do prdele. Já si chvás, sakra, dejte mi jen to chvás! Jo, hele, ty dírce si jim nevším tam u nevím z těch nás. Co jen bedny? Prázdná. Ježiš, tam už bych se nekoukal. Vodka! Tam je bodla. Ježiš, ta hudba je tak hlasitá. Tak. Co jsem to chtěl? Jo, další chlasta? Zjevří. Ježiš, skleníčka mi upadla. No to je fuk. Tak co pak to tu máme? Dort! To snad není pravda. Becherovka! Zasraný halucinace. Jo. Kde to jsme, vole? Moje hlava! Kde máš trenky? Pane bože, já jsem tady celý poblil. Není to ještě nějaký chlast nebo nějaká droga? No, aspoň si rozsvítím, pane bože. Co to je, kurva? Zombíci. Ty vole, hej, zlatí.